Jediný opravdu univerzální, bezpečný a stoprocentně ekologický hasící sprej na trhu. Chraň se. I block, I block fire. Vážení přátelé, vítejte u dalšího dílu Fight and Talk s Tomášem Kvapilem a Patrickem Kinslem. Dnešním hostem je Pepa Gorilla Král. Bývalý MMA zápasník, šampion do 77 kg organizace GCF, toho času nejlepší, nejprestižnější u nás. Uh, trenér Gorilla MMA a reprezentační trenér uh, organizace CS MMA. Je to tak? Je to tak. Zapomněl jsem na něco? Asi, asi Dvojnásobný otec? Ano, ano. ano. A milující to... manžel? Samozřejmě. <laughs> Děkuji. Dobrá práce, Patriku, musím říct. Tak já taky potřebuji doma, že hlíd nějaký budík. <laughs> Ahoj, Pepo. Ahoj, Vítáme jo. tě u nás v pořadu. A než se dostaneme k těm aktuálním tématům, tak se musíme zeptat, co předcházelo dnešnímu trenérovi gorily MMA. Takže na začátek dočetl jsem se na internetu, že si byl reprezentant pěti boje. Ano. A já ani nevím pořádně, co ten pěti boj je, protože jsem se dočetl, že jich je několik druhů. Takže jsem si říkal, že na začátek bychom mohli začít tím mladým. No, já jsem dělal moderní pěti boj. a teď si upřímně nevybavu, ne, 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 ne jestli jako jsou ještě nějaký nějaké druhy. Jiný, ale moderní pětiboj je bývalý jako vojenský sport, nebo, nebo vychází to z, z, armádní, z armádního sportu. E, a obsahuje to vlastně, je tam jízda na koni, běh, plavání, šerm a střelba. Jo, já co jsem koukal všechny peti boje, pak jsem koukal, že nějaký antický, kde je dokonce zápas, jako jeden, jedna z disciplín, tak mně to přišlo extrémně komplexní, jako jízda na koni, to bych vůbec neřekl, že, Boje? Já jsem tam viděl tu jízdu na koni a šerm, přišlo trošku gay. Ale... No, no jako, jako bych to neřekl, ale souhlasím. Tak byli ty vojáci z té hradní stráže, tam taky byl nějaký takovýhle, jako... Jo? <laughs> Něco jsem slyšel. <laughs> ne, ale tak, jo. hele, komplexní to je určitě. A já jsem, já jsem začínal s plaváním jako malej, jenže jsem zůstal malej, takže <laughs> jsme brzo <laughs> zjistili, že to jako nikam nepovede. A... Tohle to byla taková, jako oni tam dělali nábory na, triatlon, na, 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 na boj právě, protože vždycky je jako těžký ty děti naučit plavat, když ti přijdou už, já nevím, v deseti, dvanácti letech, vždycky je lepší, už to umějí. Takže proto se dělali nábory na těch, na těch plaveckých, v těch plaveckých oddílech. No a, a vydržel jsem mu toho dlouho, no, vlastně až jako do, do vojny, do vojny, do 20 hmm. let. Takže to je no, dlouho. Se no, já jsem vlastně, já jsem někdy ve 14 nebo pardon, v 15 letech jsem jsem vlastně nastoupil do Dukly jako mládežník. A tam jsme měli už nějaký jako minimální, dostávali jsme nějaký peníze do konce a, a v podstatě jsme chodili do školy a sportovali. No a pak jsem šel, pak jsem šel na vojnu, v těch 19, 20, 19. To byl rok 99. A to byl jeden z nejlepších roků mého života, no, protože prostě si jenom najednou jsem vypadl ze školy a už jsem jenom sportoval. Mm -hmm. Tak na té důkle ta vojna byla fajn, že to prostě nebylo takový to, že by nás někdo buzeroval úplně, my jsme měli měsíc přijímač v Liberci a, a, pak jsme prostě jenom, jenom sportovali, no. takže tam, tam se jako lámal ten chleba, že se rozhodovali, jestli budeš dál profík, a nebo ne, já jsem jako samozřejmě chtěl, ale bohužel jako v tu dobu tam fakt byli kluci, kteří Tehdy jezdili na olympiády, vyhrávali mistrovství světa a tak dále, takže jsem tu smlouvu nedostal, že jsem to utípnul. No. Mm -hmm, rozumím. No a už se jako dostáváme k tomu MMA, že to bylo v období, kdy jsi přešel na MMA nebo na bojové sporty? No já, když jsem, když jsem byl na Dukle, na vojně ještě, tak jsem uh, byl vlastně na pokoji se dvěma zápasníkama z, z Olympu, z, dělali řecák. Mm -hmm. A tak uh, s těma jsem i začínal, ale, ale jezdil jsem na Smíchov hodně, hodně pardon, do jedné zápasnické a tam jsem jako chodil jsem na zápas prostě, no, na, mm -hmm. na řecák, ale scházeli jsme se tam taková partička právě, asi dva pětibojaři, kánoisti tam chodili a tak jsme jako to měli takový jako k, tomu, k tomu, našemu sportu ještě, ještě dělat něco a mě to jako zašlo bavit tohle takže, takže ten zápas mm -hmm. byl takový začátek, no. Jasný. Uh, přijde mi, nebo je asi jasný, že teďka ten zápas ze všech těch bojových sportů u nás v Čechách přijde, jako nejslabší, že má tady jako nejslabší základnu. Jak to bylo tenkrát? No já si myslím, že už tenkrát to tak jako začínalo, mm. protože vlastně po rozdělení uh, Československa, tak uh, hodně dobrých zápasníků bylo ze Slovenska, tam se teda většinou dělal ten volný styl, že nebo hodně lidí, mm. tady v podstatě úplně skončilo, se to rozdělilo. A, ale byli tady jako klube Marek Švec, jo, jo, mm. kluci, který, který prostě jezdili, jezdili po těch světových turnajích a jezli, vozili medaile, ale tím to tak nějak jako skoro skončilo, no. teď vlastně hmm. ta ADL, hmm. ale, ale, bohužel ten zápas je fakt, že, že to jde hmm. takzvaně down. Yes. Teď ještě jim poslední hřebíček do rakve, hmm. že jim <laughs> tam vybrali ten účet. to je ostrý, no. To je hodně přísný. Je to na takových místech brát, co, ale to je na, na jinou debatu, no, má cenu no. řešit, ale, ale jako ze sportu přijme a... úplně jako... Po tu no, a, Ale jaký máš názor na to ty, jako trenér dětí? Všeobecně, kde myslíš, že je ta chyba u toho zápasu? Myslíš, že jako je, to začíná u té mládeže? Ale já třeba, když se jako bavím takhle s klukama, který tam, tam trénují nebo uh -huh. dělají dělaj ten zápas, tak to si myslím, že je všeobecně jako problém u některých sportů, že tam jsou jako pořád ještě na těch hlavních postech ty samý lidi. Uh -huh. Že jsou tam prostě 30-40 let. Hmm. Takže jako a nic se nezmění, protože prostě oni to mají rádi takhle, jak to je, hmm. ne, neřeší úplně to úplně do té hloubky a že by jako ty dětská a tak dále, nebo tak si to myslím já aspoň hmm. a to je problém si myslím vůbec jako ve sportu tady, že, že se to by ta, ty lidi, kteří to vedou a který, kteří řeší i ty peníze a tohle, takže se to prostě nevyměnilo kompletně, tak jak to v podstatě bylo i jakoby u vlády a tak dále, hmm. že prostě tam ty lidi zůstali a, a prostě v podstatě to jde pořád stejně. Ale ten, ten svět se vyvíjí, že ten, no. ten sport v tom světě se vyvíjí a, a tady je to trošku zabrždění. A samozřejmě tím, že nejsou ty výsledky dobré, třeba konkrétně v tom zápase, tak samozřejmě nejdou, ty děcka jakoby, ty to nevyhledávají. Že teď ne třeba, jako třeba v judu, když teď Krpoš udělal ty placky a toho, tak to je mnohem víc vidět. A, a samozřejmě děti si cestu najdou spíš. No. No, ale píše se o tom víš, že, že přesně ten to judo je v povědomí. Hmm. Taky, taky mně už přišlo, i co jsem se bavil s dužákama, že to jakoby upadá, a ten Krpoš, to judo, si myslím, tady u nás hodně zachrání, Nejenom on, spousta dalších judistů, ale s ním s ním je to, to zase vyjel nahoru a získal to na té atraktivitě. A to sně nahrál tady na myšlenku, že to vidím podobně, že ty lidi, kteří tam jsou, těch 20 až 40 let, tak neznají tu dnešní mládež vůbec. Víš, že, že nedokážou ten sport zatraktivnit pro ty, pro ty děcka, který dneska žijou úplně jinak, než žili tenkrát oni a bude to takový, no a to za nás bylo takhle, my jsme žili takhle, to nezmění tímhle s tím, ale hmm. musí jít naopak oni, oni k těm dětem. So pro, so pro. No je možná trochu problém, že ten zápas je pod, jako pod Českou republikou, ne? že to ty um, zápasníci jako je Adéla, tak ty jsou normálně placený státem a takhle, čili že to není jako soukromý objekt, kde by se ty lidi dali vyměnit zase snadno. Je to asi no určitě, těžší určitě. proces. Jako. Vlastně většina těch, těch sportů olympijských, že jo, tak mm -hmm. prostě jsou buď to, buď to, je to pod ministerstvem vnitra, pod ministerstvem nebo pod, pod tu armádou, že jo, a, a, nebo teda samozřejmě vysoké školy. Ale bohužel, jakoby, co se týče armády a, a toho vnitra, tak tam si myslím, že přesně to je takhle, jako, že se ty lidi nevyměnili, že tam jsou mm. pořád ty samý a, a to si myslím, že je jeden z důvodů, proč to je, jakoby, je problém. No, samozřejmě, ona si zápas jako takový prostě už dneska pro ty děcka není jakoby, tak atraktivní. A, I když zase třeba MMA teďkou je, že jo, a je to hodně prostě podobné, minimálně je to dobrý začátek, že jo? to Prostě tak, jak, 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 to je jako ve světě, no, takže... A to si myslím, že i třeba ty konkrétně jako rodiče, když, když by měli dát dítě na, na zápas nebo na judo, tak to neudělají, ale chtěli by je dát na máčko třeba. Protože to vidí jako v televizi ne, a to se jim líbí. A je to nesmysl, že jo? Ne, Protože samozřejmě vždycky ta cesta, nebo ne, nesmysl, ale proč začít takhle a... a... Já a tak stejně a ve finále budou začínat, že no, jo? když no, ti no, přijdou maker, MMA, tak začneš základem a s judo nebo... Já to jako základem. vidím fakt u nás, když prostě řešíme ty malé děti, my prostě pro ty malý máme jako jenom Judo od těch pěti let a spousta rodičů řekne, on na nechci, nebo já na Judo nechci, nebo na Judo nechci, chci jako MMA dělat. No stejně děláš ty kotrmelce, že jo, a učí se padat a... Hmm. Takže. No a jaký jsou děti? No, tom toho, poz, toho, o tom později. Dobrý, uh, půjdeme k tobě jako k zápasníkovi. Uh, v rychlosti to sjedeme, protože těch témat máme víc. Um, ty máš skoro 10-7, debu debutoval jsi v roce 2010. Uh, tak se na začátku často se ptáme zápasníků, jaký zápas si pamatují nejvíc, jaký je jejich památný zápas. Který jako bys tak jako a Mě by, počkej, mě by no. ještě zajímalo, jak se jak jsi dostal prostě do, do klece v roce 2010. Hele, jenom, já jsem, jenom v rychlosti to Já je. jsem se tam dokonce dostal ještě dřív. Já jsem uh, měl, vůbec než jsem ještě jako potkal Tomáše Machotku a začal s ním trénovat, jako v pak MMA, tak jsem trénoval s jedním, s jedním klukem nějaký vinčun nebo něco takového. A s ním jsem byl dvakrát, dokonce tady v Hradci, myslím, jednou to byl nějaký shoot fighting a jednou jmenovalo se to Peklo v kleci, nebo něco pekla, pekla. pekla. A tam jsem měl zápas, to ani nikde nemám, s Tomášem Rudoveckým. Od nás. Hmm, tak, tak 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 tak. Tak. Prohrál jsem ve druhém kole na škrcení. A to bylo si myslím tak o rok, možná o dva dřív, než, než uh, jsem začínal jako oficiálně takhle. No. Hmm. No, takže tímhle tím způsobem, já jsem začal dělat instruktora ve fitku, tam jsem potkal tohoto člověka, který dělal to vinčun. A uh, měl jsem nějaký ty základy v to, z toho zápasu, takže, takže hmm. mě to jako zašlo bavit a bouchal jsem do takového toho dřevěného panáka, koukal hmm. jsem na bruslího že jo, a takové ty věci, takže, hmm. takže tímhle tím způsobem jsem se tam dostal. Ale když to pak jako fakt zašlo, už mi to fakt zašlo bavit, tak jsem samozřejmě hledal někoho, kdo, kdo má něco za sebou v té kleci a, a potkal jsem právě Tomáše Machotku a s tím jsem začal jako fakt už dělat MMA, Jo, no. tak. my se známe teda díl, než já jsem původně myslel, protože na cestě do pekla jsem byl, na Shootfightingu jsem taky byl, tam jsem měl vlastně svůj první zápas, taky to není nikde. Temozec, temozec. No. Víš, Je. co se nedovím tady. No, no. Výborný vlastně. podcast, musím říct. <laughs> <laughs> to pravda. <právě. laughs> no, no, super. Uh, ještě tak jenom v rychlosti tenkrát z UFC měl si páru, sledoval z toho, nebo to šlo ještě mimo tebe? Jo, sledoval no. jsem, určitě, já jsem miloval, samozřejmě, Fedora a Randyho no, Kutura, takový ty, tyhle no. ty borce, takže. takže srdcovky. Takže srdcovky. jsem to sledoval, no. jako, no. Mm. No a ten památný zápas? Ale no? No asi určitě zápas o titul s, s Jardou Poborským ve Varech, prostě super atmosféra a, a vítězství samozřejmě, takže jako to bylo, bylo, to, jak to tam nebylo moc velký a, a, bylo to úplně narvaný a byli tam lidi v ochozech a tuším, že jsem tam měl poprvé <coughs> tátu jakoby na zápase, takže to bylo takový asi, to se jako nejvíc. Tam jsem Tabatu, byl, no. tam jsem byl zrovna v těch Varech, koukal jsem na to splochy. plochy. Pamatuješ si to? Jo, jo, pamatuju si to. A jaký byl vypadat by dobrý? Ale <laughs> jako byla, to, byla to válka, tak mm. Číňan tenkrát by se dalo říct, ten jeho prime to byl, takovej, kdy, kdy, no. byl, kdy byl jako na vrcholu, ty ty vlastně, jsem být taky, takže mm. uh, on byl doma, bylo to fakt jako heclý. ta atmosféra byla byla super, mm, Navíc Navíc jako jsme byli kamarádi, že to bylo takový jako, nebo jsme kamarádi do dneška velký, takže to bylo v tom takový zajímavý, ale tam mě strašně bavilo, jak se jak to najednou jako nebylo vůbec dá, že jo? Prostě jsme vlezli do klece, no mě hrvačka, mě zajímá, jako no. a pak zase jako jsme, tak jsme se spolu samozřejmě ožrali a, <laughs> a bylo to jako dobrý, ale, ale tohle jako, jsem myslel poprvé vlastně, asi na že jsem jako šel do fakt s nějakým takovýmhle, tady se známe jako všichni, ok, ale že jsme jako fakt takhle kamarádi, to, to bylo poprvé a naposledy. No. Hmm, to je zajímavý. To A že jste jsem... zůstali kamarádi. Jo, jo. Já myslím si, že to ještě já, jako... Já mám o něco horší vzpomínky. <laughs> <laughs> no já jsem úplně byl překvapený, když jsem na tohle to připravoval, tak jsem koukal, že jsi měl zápas s Pukačem. To jsem jo, úplně jo, jo. jako... Vůbec mě nenapadlo, že vy dva jste se někdy potkali. Jaký My máš ani to bylo? Myslím. Hmm? Uh, no tak, ale on je jako mě... On je strašně šikovnej takový hodně, jako si myslím, technický zápasník, chytrej, docela jako zápasník. A, ale myslím si, že se mu to taky někde jako tak nějak zaseklo, ta kariéra a, a mm. tím, že spousta lidí, jak najednou začal, jako vyjel ten oktagon, tak se hodně kluků vrátilo, že jo, nebo začalo mm. znovu jako zápasy tak nějak a jsou hodně jako vidět, ale už to nejde jako dál, že Dost, na, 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 měli už třeba ke konci kariéry, nebo spíš už moc nezápasili, najednou přišel oktagon, začali znova. No a tím to ale, jako, že už, ta, už nemaj, jako tu ten chtič hmm. jít dál že Zase, hmm. jako, že teda tím oktagonem se nechat ještě vypálet někam, vyjedou tam šest zápasů a chci ještě někam dál, jako no. hmm, jasně. Hmm. Ještě se musím zeptat, jak jsi viděl, viděl jsi vyhrát s Juráčkem, jestli jsi viděl ten zápas, Pukač Juráček? Uh, člověče, ne, ne vybavuju hmm. si, oh, není myslím, že jsem se jako nějak na to mrknul, ale ne, že oh. bych to vložně sledoval, oh. že bych viděl celý zápas, je, takže, takže si oh. ne, nemůžu říct. Oh. No. Oh, není to, není to důležité. A ty? Já jsem to viděl dobře, že Robovi docela fandím, nebo hodím mu hodně dlouhou dobu a myslím si, že to mohli dát rozhodčí obou zápasníkům a ani jeden se podle mě nemůže jako zlobit, kdyby vyhrál ten druhý, takže… mohli by se zlobit oba dva. No, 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 <laughs> no jakože opravdu ten zápas byl takovej, tam toho tolik nestalo a říkám, no, ani jeden. To bylo fakt mě... jako o jeden úder, no, no. Ale, ale myslím si, že rozhodnutí asi, asi, asi jako jo… A říkám, mohl to být na obě strany, za, za, mě jako mi tam chyběl možná z obou stran jako trošku ten chtíč jako vyhrát, stáhnout tu na tu svoji stranu, třeba ve třetím kole, když to. se vědělo, že ten zápas se pade na pade, takže tam nebyl takový ten drive dopředu a za každou, já vím, že můžeš udělat chybu, že to je jako... Ale ono se já si myslím, že netušili, že to je pade na pade. ani jeden ví, že Just. si mysleli, hele, mám dvě kola, teď už si to pohlídám, můžu jedno ztratit. Hmm. jo. To, může že být to, to, to byl přesně zápas, kde máš z toho ten pocit na obou stranách. Hmm. Hele, jo, jsem vyhrál, druhý kolo jsem. A když tam nemáš ten roh, který ti řekne, kámo, ty vole, teď, teď musíme. Mm. A, a, ten roh to vidí jakoby stejně a dost často to stejně vidí, protože ti fandí stojí za tebou, tak je tohle to jako hrozně těžké. Mm. těžký. No. Víc, oba mají takový ten styl, jakože že, jsou jako chytrý, že, jo, že, si, že, hledají tu díru, že to není, není ani jeden, že by někam tlačili. Takže přesně, jestli že jim řekli, že je to OK, ať to třeba pohlídají no tak mm. může být takovýhle. Že to je taky tak, no. Což je jako by těžký, že jo? Ty tam seš kvůli tomu zápasníkovi a neboduješ ten zápas. No, a? Jasně, a jasně, vidíš jasně, ty údery, který, dá, jo, jo, jo. Který dáš ty. A... No, jo, jo. Tam byl nejvýraznější úder jako ty Loukiky ze strany Roba a to už je potom na drobnou, podrobnou analýzu, jako jo. A já se musím zeptat, že jsem to na internetu četl. První Čech FEM 1 Byl, jaký velký úspěch to byl tenkrát? No tak pro mě hlavně, protože samozřejmě teď už se nepamatuji, co je za rok, ale, ale... Mhm. To je přesně jako tehdy to nikdo nevěděl, že jsme, že, nebo myslím z nějaký širší veřejnosti, že jsem měl do Ruska, do Dagestánu zápasit. Takže spíš jako pro mě, pro nás to byl jako úspěch, že, že se to povedlo. No a... a... mě pozor, ještě jako sledují nás noví fanoušci, M1 v té době, kdy ty jsi tam byl, tak to byla Evropská jednička. Z, z KSU, jako se celosvětová, fakt to byl jeden ze, ze světových hráčů, odkaď uh, pocházelo top uh, světových jako zápasním. Já jsem, jenom bych to přesně, já jsem vlastně v zápase na tom, na tom selectionu, no, to, to, tam přijelo, tuším, že tam bylo 15 zápasů, byli tam lidi jako z celé Evropy nebo z celého světa, plus vždycky zápasili s těma, s těma dagestáncema, tam místníma. A ty lidi, kteří vyhráli, tak vlastně zápasili o tu, o tu smlouvu jakoby v mm. M1. Jo, rozumím. A ty Takže... jsi šel proti Dagestáncovi? Jo, jo, jo. Mm. Prohrál jsem v prvním kole, jsem, jsem eh, kopal nějaký louky, kick, takový nepřipravený, mm. a dostal jsem strašný kontr, tak jsem jako zacouval, zapadl jsem a, a pak mě tam začal, za, začal dobíjet na zemi a rozhodčí to ukončil, no. Chtěl mm. se se říct Patriku, jsem tě do toho skočil? chtěl jsem to přirovnat něco jako UFC mm -hmm. contender. Jo, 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 v podstatě. Mm -hmm. No a věděl jsem proti komu nastupuješ ten kář, že ty jsi vlastně Paťa že už tenkrát ty Dagestánci měli jméno a že v nich nás se nechal inspirovat. No jasně, jasně, tak to byly, tak m říkám, tak to jsme, to jsme dost jako sledovali. Jo, určitě, jo. A skrze jako Fedora věděl jsem o tomhle, s tom, východním bloku, co to je jako za zvířata. Jen v té době jako úplně, nebo aspoň u nás nefrčelo takový ten pro, profi přístup, že si toho soupeře jako nastuduješ do detailů, připravíš na to přesný game plan, uh, přesně máš rozložený tréninky, hmm. takové jako větší, o něco pančí, Nevím, jak jsi to měl ty Hele, zároveň, to zároveň, to Bylo to takhle, navíc jsem jako sice věděl s kým jdu, ale v podstatě nevěděl, no, protože on měl tuším nějaký čtyři zápasy v tu dobu, ale pak, když jsme se bavili, tak samozřejmě měl za sebou těch 300 zápasů no, v sambu a, a, tak dále. No, takže. Ale to jsme jako věděli, že to takhle asi bude, že jo, protože ne. Tomáš taky dělal jakoby sambo, takže říkal, hele, to prostě tam jsou fréři, který mají od zápase na to, co ty nebudeš mi za celý život, mm. takže mm. tohle, to jsme tak nějak nachystaný byli, ale... <laughs> když, jsme, jsme u toho samba, tak nedávno mě to jako napadlo, že jestli se jako vůbec závodí teďka ještě v Čechách jako v sambu a jestli si myslíš, že by to třeba mohl být dobrý prostředek k tomu, jak se zlepšit v MMA? Nebo i ty, Paťas, co si myslíš o tom? Ale já myslím, že, že stoprocentně, jako tak nevím vůbec, jestli to nějak funguje nebo nefunguje. My jsme dokonce teďko, já mám u nás uh, jednoho trenéra juristického, nebo dva, a oni jezdili ještě na takový ty na ty unifyty, si určitě pamatuješ. A uh, uh, oni dělají, tam vlastně máš nějakou překážkou dráhu, tu, tu projedeš, musíš to do nějakého časového limitu stihnout. Když to stihneš, tak jdeš do ringu, oblíkneš rukavice, máš Kimono běží ten druhý, když to stihne taky do toho limitu, tak se jdete a máte teď, já nevím, jedno nebo dvě kola prostě mm -hmm. komplet, akorát teda v kimonu. A oni mají třeba variantu i pro děti, jo, že tam oběhneš nějakou tu dráhu, nemají tam teda střelbu nebo to vrhání tím nožem, ale házej tenisákem někam a šplhají po takový ty lanový síti a takovéhle věci. Mm -hmm. A tohle jsem říkal, jako, že třeba by bylo super fakt dělat takovýhle soutěže jako pro ty děcka, když jsou, se zataví na té dráze a pak ještě vyšli do ringu nebo do, do, na nějakou, na nějakou žijenku, a ještě aspoň nějaký grappling nebo něco takového, že by to mohlo být fajn vůbec v tom dělat jako soutěže tady a, a takhle. No. Ale nevím vůbec, jestli to, jestli to jako sambo, když se k tomu vrátím, jestli tady nějak funguje. A myslím si, že rozhodně by to bylo přínosný, jako rozpešu, proč, proč, by ne, že jo, funguje to tak v Rusku, a proč by to nefungovalo tady. Já to navážu, tady byla taková snaha uh, snahy dělat ten sambo a kombat sambo uh, v Čechách, já jsem vlastně s nima tenkrát letěl na mistrovství světa do Japonska. Uh, a to je rok, promiň? Ty kráso, to ti to bych musel to najít louho. na, na <laughs> a dost jsem jako zhejtil no, za, za, ten přístup toho, že, že ve finále ten, kdo tam sama letěl, si tam udělal výlet. Hele, já jsem to měl jako bokovku k MMA, ale byl tam Turda, který strávil tři měsíce v Rusku, fakt se na to připravoval. A ten borec, který tam s náma letěl, který nám měl pomáhat jako s těma rusákama jednat nebo něco, tak, tak si jel vyletit po Tokiu a Turdu nepustili do zápasu kvůli rukavicím, rukavicím, který si pučoval odborce, který se zrovna vrátil ze zápasu. A my, jak jsme neuměli jako ruský, rusky, tak jsme to nevykomunikovali, nebo ho diskvalifikovali. A ten, ten se na to opravdu tenkrát jako připravil a měl šanci. Podle a co mě. tam jako bylo za problém? velikost, velikost rukavicí jo. nebo něco. Oni se tam mezi tím ta kontrola se nějak vystřídala Jasně. a on si fakt bral Rukavice za borec odešel, někdo šel před ním, jen se je v oblík šel a hele, to jsou špatné rukavice, ty s nimi tě nepustíme. Nebo něco takového furt na ně ukazovali a my jsme nebyli schopni tam jako vykumulovat. Takže uh, no. já, jak se nebojím <laughs> s tou otevřenou kritikou, a x dveří jsem se tím s tím zavřel, tak, tak jsem to jako dost, dost kritizoval. A pak už jsem to přestal sledovat, nějak to utichlo, ale vím, že combat sambo i Sambo teď bojují o to, aby se dostal na Olympiádu. Oni už no. to zkoušeli předtím, ale teď už jsou schválený olympijským výborem a je možný, Paříž asi ještě ne, ale dal další olympiádu, že by, že by mohli dát, ale myslím si, že ta základna tady u nás prostě není, no. že budou muset brát no to... zápasníků. To vůbec, no. A kdo bude... Navíc jako i lidi vůbec, co teď dělají MMA, tak by s tím samozřejmě měli problém, protože to, to kimono, že to je spíš to je to pro juristu než, než pro kluka, který dělá MMA a chceš si tam jako zaboxovat, protože jakmile na to nejsi zvyklý a přijde tam nějaký judista chytí za to kimono, tak, jako je já jsem takhle ve finále na tu neznalost pravidel doplatil. Myslím si, že jsem měl dobrý zápas, neviděl jsem to, ale tam se můžou hlavičky v kombat Měl jsem asi tři, čtyři hlavičky, nevím, hlava, ale, borce jsem jako rozbil. Byl, chyba, že tam se uh, bodují porazy, že jsem, že jsem neházel. Tak já jsem jako džudák, mohl jsem to víc využít. A pak jsme byli na zemi a já chytám takový, jsem měl takový setup arm trianglu, ale jak ho zamknu, tak se dostanu, jdu pod něj, lehnu si tam na záda no. a škrtím ho v tom. Je to jako normální submission, a byl jsem na zádech a ten rozhodčí to, to ukončil s tím, že on mě drží v pozici, ale přitom já jsem měl jako, jako techniku. Takže na jednu stranu jeho neznalost, a možná moje, že, že se to boduje jako to, uh, že že měl v pozici, ale slyšel jsem, jak sípe, no, bych ho tam jako uspal. A na druhou stranu si myslím, že s kým jsi šel, jako? Vzla, S nějakým rusákem, no. s nějakým rusákem. <laughs> <laughs> Protože že tam dělají ty různý ty naskakované věci a takhle, a taky vlastně jdeš pod něj, takže. Přesně, přesně. No zajímavě, jo, prostě jsem, no. skončil jsem sedmý a, a jel jsem domů. A, jo, no. a šel jsem na to. Hej, a už letadla. Ještě, ještě zase na no, no, dobře. <laughs> Půjdeme ještě na poslední zápas u tebe, Pepo, pak už půjdeme na tvoji kariéru jako trenéra. A to je zápas s Honzou Malachem na XFN, protože to už jsou doby moderního MMA, kdy už si to myslím, že už někteří i naši fanoušci pamatují. Já velmi dobře. První XFN, a tenkrát to bylo docela vyostřený, co si pamatuju. Je to tak? A zápas, který si dokázal vyhrát, tak jak na to vzpomínáš, na ten zápas? Ale já ten vzpomínám rád, protože to bylo takový, já, já jsem vlastně, já jsem skončil, uh, já jsem měl velký problém se záda, měl jsem vyřezlý plotínky a, a, takže jsem na nějaký čas úplně přestal. Za ty jsem tě vlastně taky hejtil. Jo, ano. <laughs> a jo, vlastně. Já byl kokon. Jasný. <laughs> no jo. si dobře. Já jsem na to zapomněl no, úplně. No. no, takže, jsem, takže jsem myslel, že, že to už jako ukončím úplně, uh, ale pak jsem se, seznámil s, s týpkem, co, co právě jako dělal fyzio a věnoval se hodně těmhle těm věcem, tak mi s tím hodně pomohl, nemusel jsem na operaci a dal se to nějak dokupy a začal jsem, zluším, že jako dva roky jsem nezápasil nebo takhle, a začal jsem se hejba zase, začal jsem chodit na tréninky a tak dál. A začal jsem už teda jako trénovat i lidi a, vznikl mu prostě tenhle ten zápas. Už teď hmm. už nevím, kvůli bylo to jako... On zadělal někde nějaký rozhovor nebo s, někým se dohadovala a mě štvalo jakoby, jakým způsobem, jako přišel mi hodně arrogantní a tak dál. No a přišlo mi to jako, jako fajn možnost si, to ještě, si tam ještě vlíst, no. no jasný jasný. Uh, jenom jsem se chtěl zeptat na ty vyřezlý plotínky, protože v mém okolí je spoustu lidí, kteří to non řeší. Uh, a pár jsem si vědomý toho, že se to buď to řeší operací, do které se moc lidem nechce, protože to je páteř. Uh, co ti pomohlo na, na ty plotínky? Cvíčení? Ale veškerý samozřejmě jako dechový věci, dechový cvičení a jakoby silový, silový trénink, no? správně hmm. jakoby provedený. Jasně. Protože prostě spousta těch věcí, když to samozřejmě už není vlítlý, takže že na tu operaci jako musíš hned, tak se dá jakoby no. mm -hmm. když se to dělá dobře, tak tak určitě pod nějakým dohledem odborným, tak určitě se dá jako mm, Super. Šel bych na to, šel bych na trenéra. <laughs> jdeme na to. Hele, my jsme tady měli vlastně kluky z Primar Gymu, s kterými jste byli tenkrát pod jednou střechou. Ten příběh vašeho rozpadu jsme neřešili ani s nima, nechcem se do toho pouštět ani, ani s tebou. Nicméně teď si trenérem v Gorilla MMA, to je tvůj gym. Pojď nám říct, co k tomu, co k tomu vedlo. Jak je těžký udělat gym v Praze. no. <laughs> A no. to povedlo dost rychle, co si pamatuju. Jo, jako povedlo se to, povedlo se to rychle docela, nečekal jsem úplně. Já jsem vlastně, já jsem teda odešel z primátu a nějaký čas jsem byl, jsem byl u kluků, u Davida vyvážila vlastně v gymu, jako v TKBC, který mi nabídl, že tam mám možnost jako trénovat s lidma, takže jsem, jsem byl tam, teď už nevím jak dlouho. A hledal jsem prostory, No a samozřejmě v Praze prostě najít prostory jako odpovídající velikostí a samozřejmě tím, aby jsme zvládli jako zaplatit nájem, tak strašně jako průser, prostě to nejde, není nic, když nemáš úplně nikde fakt jako známýho, na, který se tomu věnuje, který je někde radní a ví přesně co a jak nebo takhle, tak, tak těžko. Takže jsme jezdili, hledali, schánili po celé Praze, a pak jednou prostě jsme jeli s Nikčou domů a, a ona říká, hele, tady nabízejí prostory nějaký kousek ode mě vlastně, co bydlím. <coughs> Pardon. A tak pojďte tam zkusit. Já říkám, to bude, bude to na hovno, prostě ne, bude to malý nebo špatný. No a druhý den jsme tam jeli a v sem prostě do 500 metrového haly, kde dělali dřív uh, pražili, pražili tam kafe a, a bylo to prostě taková velká jedna hala, prostě menší. <laughs> a říkáme, tohle je super, jako do toho jdem. No tak samozřejmě jsme řešili potom ještě, jak nájem zvládnem a to, protože tam prostě je docela raketa, jako. Ale šli jsme do toho a, a... no a do dneška jsme tam teďka už přes dva roky, skoro tři roky. Funguje to, jako musím mluvit. Že... to výborně, musím říct, já hmm. oceňuju tu polohu, protože to je nejbližší gym pro nás, Hradečáky, když jen to je super. No, tak jaký je recept na takhle dobře velký fungující klub, bys řekl? Recept? Ehm, já? <míž> ne, tak... Ehm... No, tak nám si, že něco, něco v tak je něco lepšího, Fakt? fakt ale vyučí, ono to je takhle, já, jsem na tom teď tak, že my jsme sice sehnali prostor, ale... Uh, nám vlastně už teď skončila smlouva a ono vlastně se tam bude celý bourat. Celý ten areál vlastně od, od té modré opice až dolů se bude bourat naštěstí se to všechno tím covidem jako se jim to protáhlo a tak dále, takže si myslím, že třeba ještě jako dva roky máme v klidu, ale už teď začínáme jako schánět jiný prostory, no, takže kdyby se někdo, <laughs> <laughs> někdo věděl o něčem zajímavým v Praze. nejdřív začínáme v Hradci. Jo, jo <laughs> začínáme hledat nejdřív prostory okay, v tak máme čas. <laughs> než... <laughs> no a recept, jako já jsem... Na jednu stranu jsem byl rád, jako že, že jsem musel na dohromady zase celou zase celou partu jakoby, trenérů, no. který, který mi tam trénují, ať, ať, je to boxerský trenér, uh, trenér na brazilský a tak dále, že jsem byl rád, že, že, že to dělám sám, že si fakt jako, vyberu ty lidi, že, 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 se s nima znám nějaký čas. Dal jsem tohleto dohromady a, a a začalo to fungovat. No? Hmm. Koukal jsem, že u vás vždycky, když tam jedem, tak tam je spoustu dětí, chodí, chodí hodně dětí. Verš to jako důležitý prvek, ty děti na, na v tělocvičně? Stoprocentně, stoprocentně. Hmm. Já jsem jako to vždycky, tohle jsem chtěl, jeden čas jako jsem na to úplně neměl, Jakože jsem je začal trénovat ty děti a pak mi došlo, že to, já to prostě vůbec nemám, že jako to nedávám jako, když je to jenom hodina a teď je problém jako to, že jak vlastně jsme začínali s tím, tak uh, přišlo šestiletý dítě a 12 že A teď jako hmm. nemůžeš s nima dělat ty samé věci, nebo ze začátku jo, <kly> ale pak už je to prostě tak nesourodá ta skupina, že, že to nejde. Takže to jsem rád, že teď už se nám to trošku jako takhle podařilo vlastně ze spousty kluků, který u mě začínali jako, jako děti, tak už dneska jsou amatérský zápasníci, jako, hmm. což je super tohle to právě vidět, jako když u tebe začnou ve 12 a dneska prostě jim je 17 a už se perou, zápasají, jsou šikovní, takže jako, to je jedna věc, kvůli který je to, je to skvělý, protože vidíš přesně, jak, prostě, jak od těch začátků prostě vyrostou někam. No a další prostě ty děti potřebuješ, že jo? protože prostě vlastně. máš tam teda kluky, které je 27, 28, víš, že za nějaký čas už budou pomalu končit, budou se z nich buď to trenéři, nebo budou po svým a teď co dál, že ho potřebuješ jako vlastně mladou krev a nechci úplně už to, že aby to bylo jak dřív, že ti prostě přijdou 19 letí kluci na ten trénink jako poprví, a ty budeš hledat jenom, jestli někdo z nich, jo, nebo no, ne, když si tam chodí prostě od pěti let, nebo od sedmi, osmi, tak je to jiný a, a už se dá jako vybrat trošku a, a, je to už zábava, jako už mě to baví, Zná. už jsem se na to zvyk ty děti, že, že jako fakt trénu a je to super, jako baví mě to moc. Hele, a ještě jaký je recept tam ty děcka dostat do těch gymů? Potýkají se s tím všechny sporty, je úbytek dětí, děti nám tloušnou, to jsou jako no, strašné statistiky, co jsem teď viděl během toho covidu, kolik máme obézních děcek. Hmm. a nic extra se s tím nedělá. Tak jaký je recept, aby si dostal to do toho? Dětce? No ale sám úplně jako, sám nevím. Samozřejmě prostě sociální sítě, prostě a furt to spát někam, že teda máme ty děti a že, že, trénujeme děti. Ale nám se třeba přesně stalo, že už nám chodilo na to judo těch malých, od těch pěti, šesti let tam chodilo třeba patnáct dětí a přišel ten covid a vrátili se čtyři. Že? Hmm. Buď to našli jako jiný kroužky, nebo prostě už si řekli, že už tam nechtějí jako, a že potom budou dělat něco jiného nebo dělat nic. A takže to jsem myslel, že, že vyrostu, protože prostě už máš ta trenérka naše vlastně tam dělá ty děcka, tak už byla jako nadšená, že už se někam fakt posouvají a že to je super, no a najednou prostě byli pryč, jo. Hmm. Tak teď se to znova nějak nakopává, ale no já vím, asi prostě fakt jako furt to tlačit, zkoušíme školky, chodíme obcházíme školy, letáčky a, a, ty sociální sítě, no prostě, hmm. jenomže to je ono, že? jako co chceš dát na, tu, na ty sociální sítě, když tam ty děti nemáš, takže Máš, jako je potřeba fakt vždycky vybrat trénink, kdy tam je těch dětí hodně a je to jako zábava, aby ty lidi viděli, že to jako funguje a, a tímhle směrem, no. Já je to, jsem se apelovat i na ty, na ty rodiče, který Sopra. přesně taky si od toho odvyknou, a děcka jim nechtějí, zaseknou se a, a nepušnou je, už mají nějakou měkčí výchovu, že ok, tak náš Pepík nechce s tak tak nemusí, nebude, nebude sportovat a vem ho do Mekáče. Protože další statistiku, co jsem viděl, uh, za minulý rok Češi utratili v Mekáči 7 miliard korun. Nejvíc jako v historii. God damn já jsem či, tam teda, taky přispěl, sportu jako tak. hostátu. <laughs> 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 hmm. Aho. Tak každý tam přispějem, že jo, no ahoj, je jasně. Ahoj, ale tak nějak... No. Výborný. Nějaký... Tak. Díky, díky. Dal jsem se na tom záležet. Uh, jsem rád, že chutná. Když ho nevypiješ teď, tak ho vypiju já, takže vůbec s ním nešetři. <laughs> uh, jo, jo, chtěl jsem se zeptat na ty, na závody těch dětí. Jezdíte závodit s dětma? jezdíme, dokonce jsme vlastně pořádali i u nás jako turné. Teď během toho, během těch dvou let skoro, co ten covid jako tady je, tak, tak jsme neudělali žádný, protože s tím byl problém jako nadspat do toho gymu ty lidi, že jo? a, a teď ty roušky a teď teda očkování a tohle. Tak teď se těším, že to trošku povolí a že budeme moc zase dělat další turnaj, protože jsme tam na tom posledním turnaji jsme tam měli třeba 70 dětí, jako, takže jako v grapplingu. A přijeli judisti a, a přijeli nějaký zápasníci a takhle, takže jako to bylo super, tak se těším, že, že uděláme další. A vlastně, jakmile to jde, jakmile dosáhnou nějakého toho věku, tak se snažím už, aby jezdili na ligy a aby zápasili. Teď zrovna jedeme, v neděli dělá Lukáš Blažek v Poděbradech nějaký má tam jako soustředění od soboty do neděle pro děti. A v neděli dělá sparringy, tak tam jedeme s těma dětskama, to jsou přesně 8, 9, 10 let který chodí chvilku, ale, ale, všichni, jak jsem jim to řekl, byli úplně nadšený, že, že, samozřejmě budou se nějak prát jako a to, takže jo, jak mne to jde a, a chtěj, tak, tak, určitě jako jezdíme s nimi. No. Ale bojuješ ještě u těch dětí s těma rodičima s tím, že na MMA koukají trošku skrz prsty, že se bojí, co tam, co tam s nima bude? No, ne? tak stoprocentně to, děc, je to ještě dlouho to bude problém, že jsou prostě rodiči, kteří řeknou, že vůbec samozřejmě v životě vidějí zápas UFC krvavý a prostě, že to takhle ne. Fakt, jo. To, jako, si myslím, že, že bude dlouho. A na druhou stranu ale je to i tak, že fakt jako přijdou a prostě přivedou desetiletého kluka a teď se tě ptají každý ten kdy už jako bude spárovat. A teď jako za první jako bej to můj kluk, tak, tak samozřejmě tohle nechci ještě jako, chci tomu co, co nejdál jako, aby to bylo. A no, jako nerozumím tomu občas, no, že prostě už tě jako, aby se tlou do té hlavy, že jo, aby dělal to MMA jako, přitom prostě neumí spadnout pořád, hmm. takže je to takový, jako je to složitý, my se to snažíme nějak řešit, snažíme se prostě tak, aby ty rodiče ještě tam přivedou, tak aby odešli pryč někam, nebo si šli zacvičit nebo něco, protože jak všichni víme, tak největší nepřítel jako sportů dětí a rodič, <laughs> hmm. takže tímhle tím způsobem, ale ale jsou samozřejmě rodiče, kteří tam jako přivedou ty děti a, jsou, rádi, že dělají tenhle sport a jsou rádi za to, jak ho dělají. Jakože zatím to je prostě, že se musí fakt naučit základy, parání, kotrmelce a tyhle ty věci, aby vůbec mohli potom někam, někam dál. Takže spíš asi u těch starších je to někdy, okolo těch 13, 14, 15, tak ty už někdy přijdou sami, že jo? Nebo třeba 16. A ty už jako chtějí právě řešit, samozřejmě, kdy už to teda přijde. Jo, jako. ty jde nahoru. No, ho, teď nej nejradši no. bys udělal to, že teda, OK, tak to zkus, ať víš, ale samozřejmě furt je to dítě, že jo. Do toho dospělého, když tam přijde takhle bláznivý, tak, tak to můžeš udělat, no, tak, tak, to zkusíš, tak ho tam na něj někoho pošleš, ať se trošku vyřádí, no, ale tak tady u těch dětí je to těžké, no. Jasně. Ale další věc dětem, co mě zajímá, vždycky, když přejdu dřív, tak je tam vedeš. <coughs> jak jsi si pěstoval tuto co, jako trpělivost s těma pytlám a blech, co neposlechnou se skoro nic, prostě jako pracovat jako takhle normálně a fakt jim, něco předávat. Já už jsem o tom totiž taky přemýšlel, že nějaké jako tréninky dětí, ale já mám z toho hroznou hrůzu. Ale je to, jak to, jak jsem říkal, že já jsem jako to chtěl na začátku, hned jak jsem začal trénovat, tak jsem říkal, že musíme dělat děti, prostě pojďme na to. Ale když jsem začal, tak jsem si myslel, že to prostě nezvládám, že jako to je ještě jako moc. Ale musím říct, že tohle to přešlo, když jsem si fakt v hlavě řekl, že už jsem jako jenom trenér, že už nejsem zápasní. Mm. A v tu chvíli se to zlomilo a od té doby to jako takhle funguje, že, že na to mám tu trpělivost, že prostě vím, že mám zrovna trénink dětí a, a ten bude jako složitý nebo těžkej, ale nečekám mě potom svůj trénink, mám další trénink třeba s Ačkem. Takže neřeším už tolik sebe, no, jako, takže v tu chvíli to, to začalo fungovat. No. A hlavně doma dvě děti, že jo, prostě čerti dva, takže... Jo, to jsou. Takže já si možná jdu na ten trénink s těma deseti v odpočinout, odpočinou, spíš než jako, že by to bylo úplně to, to, je další věc, za kterou máš jako respekt, co jsem vás tam zažil, tak to je jako úlet, teda ta no. tvoje trpělivost, ty tvoje nervy. Víš, taky teď jsem tam byl naposled, co si pamatuju jednoho oblíkneš, oblíkáš druhýho, ten jeden se mezi tím slíkne a ty jsi takhle jako v pohodě že co, co jsi to udělal tak to, proč se slíkáš? tak <laughs> to se už oblikne. je taková Pak jako... tak <laughs> třikrát tak tak jo a pak už jsi prostě Oni tam, lít, oni, tam lít, oni tam lítají, všude po mu. a to jsou, jako, jsou jako, fajn. Myslím si, že to prostředí hrozně svědčí, byť asi pochytnou pár věcí, které by nemuseli, se stalo v konci. Je, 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 je. Ale, jo, je, tak jako, hele, já jsem to měl jako malý taky, můj táta vesloval a já jsem v podstatě mládí jako prožil v loděnici, jo, což, takže Samozřejmě úvody, tohle je super, ale mezi sportovcemi, no, takže jsem jezdil s tátou na ty soustředění, on pak Masíroval ve sleře, takže furt jako u sportu. A proto mi vůbec nepřišlo divný, když jsem pak nikdy měl jako vstávat v 6 ráno na trénink, nebo takhle, jako protože jsem v tom žil od balá. Hmm. Z řad profesionálních bojovníků, tam máš dvě známý jména, Matouš Kohout a Michal Konrad. nepletu se, nevynechal jsem nic, jestli se ne, ne, nepletu. Ne. Uh, tak jaký je to trénovat tyhle kluky? Uh, uh, life... Uh. Michal vlastně u mě od začátku, co, co s tím začal a on je prostě uh, jeden z nejlepších atletů, který já vůbec jako jsem kdy poznal, jo, co se týče vůbec jako všeobecného sportu. A samozřejmě trvalo nějakou dobu, prostě on není úplně typ jako na MMA, no, ale bavilo ho to vždycky a baví ho to, takže prostě musel v sobě začít někde hledat toho zmrda takového kdy prostě mm -hmm. Se fakt jako dervát a, a musí to ze sebe jako vypustit, že to není jenom o tom, že, že teda na to bude trénovat, on jako na tréninku je super, pak mu to někdy dělalo problémy, to si myslím, že už se podařilo trošičku aspoň srovnat. Mm -hmm. a, a Matouš je prostě, to je, on je rozený šampion, no, prostě jako chce na sobě dělat, chce prostě ze sebe vymáčkou to, to nejvíc, to, co jde. A, a s tím se dělá prostě parádně, že jo. To je mm -hmm. jako. Mně se vždycky jako jsem radši trénoval kluky, který opravdu neměli nic zadarmo a museli tomu věnovat, a prostě obětovat strašně moc, než takový ty, jako co, to tak jak asi všeobecně, že jo? když prostě seš velký talent, tak zase ti to někde jako utíká jinde, a, a nebo jsi prostě, máš to všechno, víš kde. Takže to třeba udělat těch dvou není, jako, a to, takže já jsem spokojený, protože oni fakt jako makají a a chtějí poznávat nové věci a investují do sebe a tak dále, že to, to, tak by to mělo být. No. Paráda. Když jsme u Matouše Kohouta, tak toho čeká zápas s Legerským. God damn shit, velký zápas. Vel, velký zápas, hodně. Vel, jo, jo, jo. Uh... Jak to přišla tato myšlenka? Vy jste si o ní řekli? Matouš ho chtěl prostě. Matouš přišel já jsem jako, ne, vlastně teď, po tom zápase s tím Fodorem, tak jsem řešil, jako, co by nám dávalo nejvíc smyslu. Už jsem nechtěl jako jenom nějaký zápas, ale nějaký zápas, který ho posune v tom žebříčku. Logicky. A teď uh, byli tam, byl tam Karol Ryšavý, Ivan samozřejmě Buchinger, uh, Miro Štrbák, nevím kdo Ro, Rony tam je. No. A Legersky. No a Matuš prostě přišel s tím, že ho chce, že, že, jako, že se na to chce připravit a že chce takovouhle jako velkou výzvu. A já jsem byl jenom pro, jako, protože co, že ho, jako, jdeme, jdeme, to fakt, jdeme to fakt vyhrát. Jako, no, není tam žádná jakoby, pochybnost, že pojď to jako zkusit nebo takhle. Prostě teď, teď jde do Polska za v neděli a obě to je tomu jako fakt všechno. Těší se na to, není co řešit. No. Mm, mm. Můžeš nám prozradit nějakou taktiku, co máte v hlavě, jak by se ten zápas mohl vyvíjet? Ale uh, tak u Matouše jako vždycky, vždycky, to samozřejmě bude o tom, že on jako je na tom dobře fyzicky, uh, takže se snažíme hodně, hodně pracovat na těch, na těch, těžkých věcech, na těch klinčích a na tom, na tom wrestlingu, aby tlačil na té kleci a připravoval si ty, takový ty svoje věci, protože konečně začal používat v MMA začal konečně používat Thai To je prostě, co on umí, ale to strašnou dobu nedělal. Prostě. Takže teď to konečně začalo trošku spírat a, a, tohle si myslím, že by mohla být jako ta cesta utahat ho, nedat mu prostor k tomu, aby tam zase přilít prostě nějaký, nějaký granát někde v ale utahat ho, být hodně na blízko a, a, lokty, pracovat těma loktama a držet ho jakoby na té na kleci, nenechat se samozřejmě úplně přetáčet a házet, ale být v každé té pozici nebo v, každý, v, každém momentě toho zápasu v té dominantní pozici. Takže už ani, aby se nebál von házet, Matouš, připravil si to tam, ale, ale vždycky prostě hodně těch zápasů teď jsme řešili přesně tímhle tím, že aby, aby je natlačil ty lidi na tu klec a tam je prostě držel a, a, tam se snažil ty lokty, protože on je jakoby v tom klinči silnej a potřeboval to ještě přetavit zase do toho, aby byl silnej v klinči, ale na té kleci. Mm -hmm. Takže na tom pracuje hodně a to si myslím, že by mohla být cesta, jak ho no, porazit. No. To bylo konec konců vidět i jeho za, poslední zápas s Fodorem. tak tam vlastně de facto si myslím, že i vyhrál na ty klinče. Ten jo, zápas, jo, Tam jo, jsem jo, to se povedlo jako to povedlo jako perfektně. Ale, ale je to pěkně jako kurevský styl, tohle, protože mm. může to skončit na body a ty tím, že tlačíš, házíš tam přesně ty kolena, ty, ty, ty věci, tak si ho boduješ. A ve finále, když máš proti sobě nějaký ubejčka, tak ten se tam v tom může vy vyždímat. Matouš je jako v těch klinčích fakt, fakt silné, je tam stabilní, hrozně těžko se v tom přebírá. A je to přesně takový ten nepříjemný styl, kdy nemáš prostor ty se prosadit v něčem, protože ten kretent tě furt jako do něčeho tlačí svýho a bojuješ tam o, o fakt jako o centimetry. A tím, že on ten fyzický fond má, jo, jaký jo. má, tak mu to tam hraje dobře do karet, no. Jo. Ligersky měl zápas na KSV, kde prohrál. Viděl, viděl jste ten zápas? Koukal jste jo, se? Jo, jo, viděl jsem ho, viděl mm. jsem ho. A jen... On šel vlastně ještě s klukem z toho červeného smogu, kam Matouš jezdí, trénovat hodně. Takže má zkušenost jakoby s, tímhle klukem, co, ho porazil, s tím mm. šim, šimanským, no, mm. jak se mude. Takže koukali jsme na to a a jenom jsme se ujistili v tom, že samozřejmě, že samozřejmě jako každý je porazitelný. Jasně. A že, že ta cesta by tudy jako by mohla víc právě mu to nedat mu, neudělat mu hezký zápas, ale, ale dělat to mm. prostě takhle těžký těma mm. klinčema, tím, tím, co není. Pro někoho příjemný je třeba pro Matouše, ale pro spoustu lidí, jak říká Patěs, prostě ne, že jo. Chceš, no, chceš mít prostor k tomu něco mm. trefit nebo hodit v prostoru mm. a ukončit, ale být prostě na té kleci, tahanej zády ke kleci, to, to samozřejmě nikoho moc nebaví. No, jasně. Vnímáš i legerského prohru jako vaši výhodu teď, že půjde pod větším tlakem do toho? Jo, jo prostě asi každý jako, jako prohraný zápas takhle jako prohrál, tak, tak samozřejmě buď ho to mohlo nakopnout, to do hlavy mu nevidím, že prostě chce zase předvíst, jako co a jak, co, co v něm je ale já si myslím, že to, že by to mohla být výhoda pro nás. Mm -hmm. Pojďme uh, na tu reprezentaci, protože to nás hodně zajímá. Ty jsi byl jako trenér reprezentace teďka v Abu uh, tak pojď nám právě taky, to byl vejlat s naší amatérskou scénou. Viděl jsem, že v prvním kole se pár lidem zadařilo, ve druhém, myslím si, že přes druhý kolo asi nikdo neprošel. Ne. Jestem Do, to vejlet, <laughs> <laughs> no. Ale, tak povídej. No, samozřejmě, za No, no jasně. Uh... Ne, bo buďme, buďme klidně kritický, tady se může <laughs> <můžeš. laughs> Já Jak takhle, říkáš, no? já si můžu, já jsem z toho byl zklamený. S pár klukama z té amatérské scény, s párou potkám se s nimi na tréninku a přijdou mi víc než šikovný. Čekal jsem třeba aspoň nějaký bronz, že by cinknul nebo něco, co, co tam bylo špatně. Hele, byl jsem to asi, asi podobně, já jsem fakt čekal, že, že třeba tři že jako budou, Uh, špatně, no, jako já do teďka v podstatě si tak nějak v hlavě jako přehrávám, co se vlastně, protože už nechci říct, jako jsou neskušený, uh, nebo byla tam smůla, že takhle prostě. Nejsou uh, spousta těch kluků nebo i holek, spousta těch lidí vůbec jako nebylo, i když na té lize zápasy, ty tři minutové kola a je to, jsou tam tyhle ty pravidla, tak mi přišlo, že nejsou připraveni vůbec na na ty amatérské pravidla, že prostě spousta z nich dobře, hezky boxovalo, měli hezký pohyb, ale pak prostě v jednu chvíli zaspali ten takedown toho, toho soupeře a už se z toho prostě nedostali. A už buď to se z toho nedostali takže třeba je ukončili, a nebo se z toho nedostali tady a všechny ty, ty dvě ostatní kola probíhaly přesně takhle. Že teda začali hezky boxovat, ne, nechytili takedown a znovu prostě byli na zemi a, a takhle jako u spousta, u většiny těch, těch lidí to takhle probíhalo. Zvešleně, na že jo, aby, aby vstávali, a viděli to, aby dělali to, ale prostě to, to vůbec nevycházelo tohleto. Prostě tam přijedou ty rusové, který přesně, to spousta z nich ani neumí pořádně boxovat, ale jsou to prostě zápasníci. No víš, že v tom amatérském MMA tohle prostě hraje roli a stačí to, nebo stačí, už kolikrát to stačí a ty jsou na to prostě nachystaný přesně, takže tady mám toho soupeře a teď tě budu vláčet prostě tři, tři, krát tři minuty po a mám na to prostě takovouhle fízu a když ji nemám, tak to stejně ze sebe jako vyndám. <těk> Takže u některých lidí možná maličko jako takový to srdíčko, že fakt jako tomu náš všecko, že i za cenu chyby, ale spousta jich asi přemýšlelo o tom, že ať teď neudělám chybu, tak mu ty záda jako nedám, když budu stávat a, a, zůstanu radši takhle čelem. a už to prostě už tři minuty jsou rychle pryč, takže je to je mm. prostě... No, jasně. Pak tam jako padly nějaký, nějaký knockouty, třeba ten Lukáš Pivko, který jako si myslím, že v těch amatérech může dělat medaile a i jako nějaký, nějakou přivez těch juniorů před dvouma rokama. Tak šel super, ale přesně šel s nějakým indem a dostal knockout, jako vlítla tam prostě hák od spekla, z pekla, který ho uspal. A on říká po, zápasy zápase, tak já jsem zase chtěl jako boxovat a to je MMA, že jo? tak prostě, ok, jako můžeš boxovat, ale musíš být nachystaný prostě na to, že navíc on na té zemi je šikovnej, takže vůbec nechápu, spousta těch lidí vůbec neprodalo tu, ty svoje silné stránky, jako by, hmm. no. a... jak myslíš, Kdyžko... že, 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 s ním teď pracovat? Nebo hmm. máte nějaký plán, co, co jak dál? Jak, jak Hele, ten za, ten za mě, měsme, má... my jsme to řešili, a stoprocentně uh, jako je potřeba, aby, aby se potkávali víc uh, s lidmi, kdyby to byli třeba Slováci, Poláci, tak aby jsme prostě jezdili tam, tam. Jedna věc. A druhá, aby každý zápas na té lize byl opravdu jako fakt těžký. To znamená, jestli tady budou v jedné váze tři lidi, který ví, že prostě jsou odskočený těm ostatním, tak se budou prostě celý rok rvát mezi sebou. Aby prostě jak psychicky, tak fyzicky museli pře jako předvízt, že teda na to mají a že, že se chtějí nominovat tam a tam. Tak jako to je v jiných sportech, že jo. V judu v zápasy taky se každý celý rok potkáváš ve finále třeba s tím samým, že jo. A ty ho musíš pokaždý porazit, aby si, nebo většinou musíš porazit, aby si teda byl ty, co se nominuje na to, na to mistrovství světa, takže. Tohle to, no. byli fakt jako zvyklí na ty těžké zápasy, na ty těžké soupeře. A když prostě to nepůjde jinak, tak budu, že budu mít dva zápasy, prostě jednu tu ligu, aby prostě se tam fakt jako vy, vyndali a, a ukázali, že prostě to jsou oni, kdo, kdo, mají na to, aby, aby jeli prostě reprezentovat Českou republiku. No. Takže do nich dostal tu větší dravost, tvrdost. Jak moc hraje roli v tomhle co v těch výkonech, že by k tomu třeba přistoupili tak, že se nominovali na mistrovství světa a vlastně už si splnili to, to co chtěli? že, že ne, nevím, ten vrchol opravdu až, až to Abu Dhabi, kde jste byli teď, ale to, co bylo vlastně předtím, a tohle je jako bonus. Ale je, je asi možný, u některých lidí, že to takhle, takhle bylo. Já samozřejmě tím, že jsem teda reprezentační trenér, ale ty, ty, ty lidi potkávám na těch srazech a tak dále, na soustředěních, ale nevidím je úplně ne. na tréninkách a tak dále, tak to přesně jako nevím, jo, ale, ale určitě to si myslím, že u některých to bylo tak, že oni tam nejeli jako vyhrát mistrovství světa. Jeli samozřejmě na svět, jako, že tam teda mm. udělají všechno, ale tady neměli to, že chtějí být mistři světa. Mm. Takže to jako, no, proč tam jako jedeš jinak, že jo? to je prostě, vždycky tohle to chceš, prostě tak. chceš být olympijský vítěz nebo mistr světa, když se dominuješ na takové soutěž, tak prostě nebo mělo by to tak být. No. Hmm. no já jsem, ty už to tady teda jako zmínil, jako reprezentační trenér nemáš vůbec jednoduchou úlohu, protože OK, máš tam některý kluky, kteří trénují u tebe, ale jak jsi říkal, u zbytku jako nevidíš, jak oni trénují, nemáš na ně takový vliv, ty jsi říkal, že máte nějaký srazy reprezentační, je to tak? Tak, tak dělej se, vlastně máme třeba dvakrát do roka je soustředění, tě, jako týden, a pak se, to jsme taky teďko zašli dělat i jako víc, aby byli fakt když není liga prostě ten ten mm. víkend, tak aby byl prostě ten ten srác, ty sparingy, aby byly třeba dvoudení, aby se dalo udělat takový z věcí. Mm. A i tam jako je potřeba to začít trošičku řešit jinak, aby to nebylo tak, že jež volete je to jako složitý, že protože děláš nějaký wrestling na stěně a teď je dáš je do trojic a oni se tam potkají zase po každý ty tři samý, že jo, protože váhově jsou tam prostě zrovna tyhle ty tři. Mm. A takže <coughs> v tomhle je to jako těžký, no, ale mm. ale je potřeba prostě, aby, aby to musí vonit v těch hlavách to je to, co si teď řešil na tom tréninku, že? Prostě mm. mám zase tady tu samou trojici, ale už to není teď můj kámoš, už ho tady prostě jdu zbít. No. Jdu prostě fakt do, do sraček, aby jsem, aby jsem já ta, už i tady ukázal to, že jsem lepší než, než ty dva, no. Mm. no. na co jsem se chtěl zeptat, jak moc si myslíš, že ty můžeš ovlivnit ty amatérské uh, amatérský zápasníky, kteří u tebe netrénou, jenom takhle z pozice toho reprezentačního trenéra? Jestli to vůbec jde? No, tak v podstatě až v té poslední fázi, když jdeme k té kleci, že? protože hmm, už tam teda nikdo ne? jiný není a hmm, mluvím na něj já. Hmm, takže, hmm. takže tam jako to ovlivnit můžu, ale ale teď řeknu hmm. jako bohužel, ale samozřejmě to prostě takhle je, že v, v, v jiných sportech prostě ty lidi trénují ve svých gymech a, a v případě, že se nominují, tak teda v tu chvíli jsou tam jako pode mnou, ale. Takže já je hmm. ovlivním asi nějakou, nějakou motivací hmm. průběhu toho turnaje. Samozřejmě i na těch soustředních se snažím prostě, aby věděli to, že, že, že to není jenom o tom právě se tam dostat, ale přesně jako, že to chceme, chceme vyhrávat, že to prostě já jsem zažil jak v pěti boji v jiných sportech prostě lidi, kteří tohle to v té hlavě musí mít, jinak nemá cenu ten sport jako dělat, mm -hmm. nebo nemá cenu ho dělat na takový úrovni, pak se můžeš jít zatrénovat, občas třeba jít na ligu, ale jestli jsi reprezentant, tak prostě to je... mm -hmm. To nebyl by taky dobrý uh, tendence se opravdu potkávat s těma lidma častěji a takhle. Jsou na to ty podmínky, aby se sezvali z celé republiky ty borci na, na jedno místo a tam častěji spolu, trénovali a fakt si dávali, přebírali zkušenosti třeba od profíků. Ale to je, my jsme teď zrovna, vzhledem k tomu, že to teda nedopadlo ten svět úplně tak, jak jsme si představovali, tak jsme to právě řešili a už teď vlastně je vydaný kalendář na, na, rok 2022. Je tam jsou už daně na nějaký, nějaký soutěže, národní poháry ligy, ale je tam v podstatě každý druhý týden, druhý víkend, je tam reprezentační srac. A určitě bychom asi chtěli to, že jednou přijede tam Jirka Procházka, domluvíme se s tebou, s kýmkoliv jiným, aby se prostě zase dělali třeba nějaké trošku jiné věci. In. Protože samozřejmě je potřeba jakoby, od těch profíků přebírat věci, nebo přebírat, učit se prostě. A učit se zase něco nového, jo. Prostě přijedeš do jiného gymu, nebo k jinému trenérovi, tak je, je to třeba, jo? Já třeba osobně mám teď velký problém s tím, já už se rok chystám někam na, nějaký na, nějakej, na nějakej camp, jako věc fakt na měsíc někam pryč. takže samozřejmě z, jako z gymu, to prostě měsíc tam nebejte, je jako trošku problém ale už to potřebuju strašně moc, protože jsem se trošku jakoby zasek a nové věci se potřebuji naučit a já nejsem jako ten, co se bude koukat na YouTube nebo tam něco. Takže potřebuji tohle. No tak samozřejmě to od lidí, kteří jsou pořád v tom, jako že, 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 se perou a zápasej, tak, tak o, těch, o těch zase načerpat nové věci a, a, pro ty se je to prostě super, že, to, že, se potkají s klukama, který zápasej na takovýhle úrovni. Tak zase to je to, co oni potom chtějí. Chtěj, chtějí zápasit v UFC, v KSV, prostě to, to je ten, ten vrchol. Že jo? Máš nějakou představu, kam bys chtěl vyjet takhle, na měsíc? No, já asi, asi bych se ch ještě chtěl podívat jednou do Ameriky, kamkoliv. A tím, že asi vlastně Nikča tam, kdysi dělala opera a má tam jako rodinu, se kterou je si prostě po pořád v kontaktu a tak dále, tak to řešíme, i když oni jsou zrovna ve Washingtonu a, a přesně nevím, jak tam, kam, jako mm. do džimu, ale takže to by jsem chtěl určitě vymyslet, že to je přesně to, je tam fakt na, na, měsíc, na dva. Je, no. určitě. A takhle po té Evropě, teď se chystám právě, bych chtěl buď to teďko s Matoušem, nebo, nebo ještě potom před tím zápasem jet, jet třeba do toho Polska, takhle prostě začít to trošku zase obrážet, protože když jsem jezdil, tak to bylo super. A teď prostě je člověk zabetonovaný v tom, v gymu, tom protože prostě furt je něco, furt je nějaký turné, ale je to potřeba prostě. No. no vlastně. Učit se, učit se, učit se. Hmm. Ještě bych probral tu amatérskou scénu, jako jestli jsi spokojený s tím, jak v Čechách jsou ty ligy, já bych řekl, že to tady celkem jako uspokojený, že tady těch turnajů je celkem dost, jediný co, tak mi přijde trošku blbý ten souboj, či se má, versus MMA AA, protože to nám říkal vlastně Venda, když jsme ho měli, že když zápasíš někde, tak nemůžeš jít na tu druhou ligu a, a obráceně. Tak jaký na to máš názor na tu amatérskou MMA scénu u nás? Ale třeba jako úroveň, úroveň amatérských zápasů, tady si myslím, že je docela, docela i vysoká. Ne samozřejmě všechny, ale, ale jako když ty ligy objíždím, tak tam kolikrát vidím fakt jako krásní zápasy. Technický, ty kluci tam nechávají jako všecko, to je ještě, když se vrátím k tomu, co jsme řešili předtím, tak právě vidíš tady na té lize, že oni si, je to určitě tím, že třeba tam právě se nepotkávají tolik s tou světovou špičkou, ale že si na té lize dovolí dělat věci i třeba se silným soupeřem a nechají tam fakt jako udělají tam takové věci, že na to čumíš že je s otevřenou pusou, ale to se pak třeba na tom vlezou do té do klece s tím Rusem a neudělají to. Přitom mm. je to prostě frajer, který stejně jako ty, že jo. To, mm. to, že prostě no, má rychlej týk, má zápasí x let, ale tak oni už taky mají za sebou jaký věci. Takže to ještě k tomu, jako, že, že mm. tohle to je potřeba jako taky zlomit, no. Věřit si víc a, a být přesvědčený o tom, že mají na každého, jako, s kým tam lezou. Mm. No a hele, tohle je určitě veliký, veliký problém vlastně to, co se stále, to, je, co se mám a MMA a... E, prostě bohužel to tak je, ale kdo to odsírá, jsou samozřejmě jenom, jenom ty zápasníci, no. protože prostě se nepotkávají třeba úplně se, se, s tím nejlepším, že jsou třeba dva tam a dva tam. E, e, já za mě to vidím tak, že prostě je OK, jako tohle svaz je prostě jeden, český svaz MMA a, a je to jako v jakémkoliv jiném sportu, jo, prostě byl je, že se ty lidi nedohodnou, to je samozřejmě problém. No. Ale takhle to je, no. To, to asi nebudem víš, to víc, no, no. No, jasně, no, ale no. ještě se tam ptal na něco. No, jenom tohle z toho amatérská scéna, jako jestli s tímhle tím, jako jestli jsi spokojený. Jsi jo, si říkal... k tomu, uh, no tam je totiž problém jakoby trošku v těch, v těch pravidlech, nebo v ne v pravidlech, ale, ale prostě nám se třeba dvakrát stalo, jakoby stalo že že nějaký ty kluci nemohli potom už, nebo ztratili status amatéra tím, že zápasili s někým, kdo měl někde nějaký profi zápas. A tohle to, nebo profi zápas, on to nebyl třeba profi zápas, ale byl to zápas bez, v malých rukavicích bez chráničů. Bylo to třeba 3x3, ale. Jasně. No a tohle to my se snažíme, jako aby, se to, aby se to nestalo, že jo, nestávalo. A bohužel prostě právě. Některé ty organizace to úplně neřešejí. Mm -hmm. No a pak to by se může stát to, že když já nastoupím proti někomu, kdo měl zápas s profíkem, tak ti můžu automaticky ztratit status amatéra pro IMAF. Hmm, tak to je šílený, Vera. Hmm. Takže to je jako jeden z důvodů, proč to třeba takhle je, jo. Hmm, ale, chápu. Vlastně. No, ale je to hmm. tak. To jako z pozice reprezentačního chápu, že s tím asi nic moc dělat nemůžeš. No, jasně, jasně to jako je. Prostě svoje. zase se musí dohodnout někde lidi, že jo, který prostě. No. Okay. Pojďme do závěreční části. Co takhle děláš mimo trénování, mimo MMA? No, tak uh, rodina, prostě snažím se. Teď, teď jak na pat sníh a tohle, tak já rád jako jezdím na běžky a takhle. Takže, takže na hory, co to dá je, teď zrovna zítra odjíždíme do, do Špindlu. Takže snažím se, aby kluci prostě měli aby na těch horách byly co nejvíc. Nechčata tam má dokonce babičku, takže, takže jako, tam trávíme fakt hodně času. Hmm. Navíc teď máme, teď máme psa, takže to je osmiměsíční čubinu německého ovčáka. Pesky. Takže se snažím s ní jako nějak dělat, protože je to strašný, jako, strašný blázen. Takže cvičák a tak dále. A, a na toho času moc jako okolo není a mě to tak nějak vyhovuje a prostě stejně bych nějak sportoval nebo nějakým, způsob, nějakým způsobem ten tra, čas trávil takhle. Mm. Takže, takže tak no rodinka. Mm. S těm běžkám, jak jsi zmiňoval, jsem koukal, že jezdíte jako na soustředění běž, běžkarský, plánujete letos? My jsme měli, měli, ho v plánu, už mělo být, ale já jsem se právě tam nějak seknul v datum a nevěděl jsem, kdy se přesně vrátím z toho Abu Dhabi. A navíc tam hrozilo to, že bych třeba že tam nějaký lidi měli covid, uh, tajikistánci, a zůstali tam v karanténě, tak jsem úplně nevěděl, jak to bude. Takže jsme ho zrušili, ale ještě právě bych chtěl, jak teď je 19. února liga, tak po té lize bych chtěl vyrazit aspoň na prodloužený víkend, protože jsme zatím byli každý rok. A, a pro mě tohle je, já prostě jsem vždycky takhle jezdil v létě, v létě někam na soustředění a v zimě na běžky, to prostě vždycky bylo a vždycky jsem to po těch klukách chtěl, protože spousta z nich vůbec na běžkách třeba neumělo, takže jako se to zašli učit a dneska už bolidou prostě 20-30 kiláků. A pro mě to je jako podle mě to je super. Chtěl jako... jsem se zeptat na Konrada, jaký je na běžkách. No tak to je třeba zrovna jeden z těch, co absolutně jako neuměl nic. Jsou to jste viděl na Instagramu. A ne? je to takový, jestli samozřejmě určitě si viděl, jste mu mě baví svět, že jo, jak tam on opravdu na těch běžkách běží. Takže... <laughs> <laughs> Ale už je to lepší, už je to jako mnohem <laughs> <nevím>, lepší. No. <laughs> no a ty jo, nějaká, chtěl jsem se zeptat, jestli sleduješ ještě dneska UFCčko? Jo, sleduju, jo? sleduju já jsem uh, dlouho jsem jako nějak, nějak, ne, ne, že neměl čas, ale prostě jsem nechtěl vstávat ráno a takhle. Ale od té doby, co máme, co máme, co se jako dá přehrávat televize zpětně, mm -hmm. tak si prostě děláme jako takový ty nedělní rána, tohle, kdy prostě třeba kluci ještě spěj, tak nevstávám v těch čtyři, ale vstanu v sedm a jdu si to dát, jako no, takže to. Tak to tě čeká teďka hezká neděle s Vitekerem a Desanejou, těšíš no, se na to na zápas? Jo, no, to se těším. Hmm. Já. Já Vitekerovi fandím jako dlouho, Vitekrovi. Konečně můj no, můj to bude je těžký, těžký, ale... já taky mám rád Vitekra. No, hodně. Ah, okay. okay, správný chlapík. No, se těším, jo. jo, jo. Je to je jako dobrý chlap a má hrozně hezký styl. No, mě se strašně líbí. Jo, hodně, jo jako. líbí, se mi taky, líbí se mi taky. No, no. Tak dobrý, no, tak, no, no, tak to ale, jsme no. dali se tady sešli. Pár. Ale, ne? Bo, ale upřímně, bohužel mu nedávám no, to šanci proti tomu Izraelovi. No, jako na tom, že, že... Ale jako... Vyhraje, prohraje, jsme s ním, tak jo, tak. Jo, yes. Ano, No, a ještě než se dostaneme k těm posledním dvou rubrikám, který tady máme pravidelně, jak jsem se tě chtěl zeptat ještě na Octagon ARÉNĚ, kde Hlavní zápas bude mít tady Patrik s Pirátem. To se nemohu zeptat. Pak <laughs> jo. <laughs> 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 bude to, no, by to. <laughs> Zatím to tak vypadá. No, o, tak jsem se tě chtěl zeptat, o, jak vidíš třeba jejich zápas, nebo na jaký zápas se z toho Octagonu, který teď bude futuárně těšíš? Uh, tak já teď upřímně nevím, nevím přesně, jak tam ta startovka vypadá. Jo, vím tam samozřejmě o tomhle zápase. Tam Paradise uh, s tou, třeba, vodočasný titul 70. Kuba bahník tam má vodná zápas, potom uh, uh, Max Handanagic se poprvé představí jasný, v OKTAGONu, což může být podle mě zajímavý s Ferkašem, ale teďka bych musel dál hovovit v paměti, uh, to už je. No tak samozřejmě <laughs> asi nejzajímavější byl ten poslední zápas. <laughs> děkuji, děkuji, A... tady máš to pěť, jo. <laughs> Jsem to řekl blbě, protože jsme říkali talíř. no, jasný. <laughs> no já samozřejmě jako věřím, že, že, že to, že to uh, Paťa no. nevidím úplně. A já bych to nechal být tím, že se jako potkáme, tak můj zápas bych tady úplně, úplně jo, tak se... děžký, no, různě, něco, různě, něco, nepustíme. Jo, ne, je, jo, jo, jo. Já <laughs> výjemný, ale co Paradise versus Keita? Keita se představil velkým stylu. To bude jako zajímavý. A, a Rony teď, jak si myslím, že jak dlouho nezápasil. Ne? Že Nej, jako měl panřičku. zápas v Německu. nezápasil aha, aha. v OKTAGONu, ale zápas aha. v Německu. Myslím si, že to byl listopad, čili to není zase až taková doma. No tak no. jako, zajímavý to bude určitě. Asi mě bude potom zajímat, kdyby, kdyby Kejta vyhrál, tak vlastně by asi šel, až se dá buky Způsobě. dohromady, že jo. Tak, tak to jako bude no. zajímavý no. zápas, no. nebo by byl protože samozřejmě Rony už s ním šel, tak, takže tohle by mě jako zajímalo třeba, no. no. Určitě i mě. Mně se na Ronny líbí ty, ty kule, prostě, kdy, kdy ta fakt jako se, se předat ve velkým stylu, tam se mu zadařilo všechno. A Rony okamžitě, ty, ty, jo, to je jako, kam jdeš. Asi každý by to Spěrý. takhle jako do toho nevlíz, jo. Jo, prostě, to, to, co tam, předved, to, takový no. smrštit, jo. Jo, jo, jo. V dnešní době, kdy to spousta zápasníků kalkuluje, co, jak, kde, jo. vyhybej se riskům, tak Roni Rony naopak a my. Hmm? Jo, nice. proč ne? No pojďme na ty rubriky. Uh -huh. Máme tady pravidelné rubriky. První z nich je uh, knížka nebo film, co bys nám doporučil. Jo, tak to bude mě těžký, kamaráde. Jestli nemáš knížku, jestli nečteš. Knížka tak... jako špatný. Já teď řeším zrovna, že uh, chci takový ty, ty, jak jsou ty autokníhy, nebo jak se tomu říká do telefonu. Audio, no Audio. Takže to, protože já prostě nejsem vůbec čtenář. ale jako ten čas bych asi i si našel, ale prostě to nedávám. Jasně. A, a, a film, film, jaký jsem teď viděl, jako nějaký dobrý. Nebo Seroš, klidně. Čověče, seriál. Koukal jsem teď na ten, na ten papírový dům. Teď byl nějaký. Čekám, těším se na, na Peaky Blinders, na, na další, mm -hmm. další, díly. Mm -hmm. To asi jako, protože mě těch seriálů strašně vadí to, že jak nejsi, není spousta z nich jako dokončených. No, no. A já to třeba nevím, protože já jako na tohle fakt jsem byl, mě vždycky někdo řekne, že to, tohle je dobrý seriál, tak já se začnu koukat, začne mě to strašně bavit tak to jedu, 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 jedu a pak zjistím, že to nemá konec ještě, že jo? To mě prostě dokáže no, jako vytočit, no. že? To se nedivím, to se nedivím. A s každou další sérií to jde dolů a dolů, dolů no. že jsem na to vůbec koukal. No, no. Já jsem, tak když jsme u těch filmů, jak jsem teďka nedávno, jak jsem měl covid, tak jsem se nudil, jak jsem koukal na film Requiem za sen, pěkný, takový depresivní sen, no, film, je. takže kdybyste viděli, chtěli jako naladit depresivně a mít jako dobrou depku, tak doporučuju, protože je to moc hezky zajímavě jako natočený. to neviděl ještě? Já jsem to viděl poprvé teďka, no. Fakt? Mm -hmm. Přesně, jakože na, na doporučení okay. a... Právě a já to jsem bylo... si říkal, že jsi takový depresivní trošku, že <laughs> Ne, to už jsem z toho venku, jako už se není tak hrozný, jako. Ale já jsem vlastně poslední uh, film s touto tematikou viděl, mm, film z Polska, který jsem doporučoval ty Patriku. Nespomínáš si na název. Ten nejlepší. Ten nejlepší, ano, přesně tak. No a chtěl jsem po dlouhé době něco z takového prostředí znovu, takže jsem dal tohle z to a to na mě udělalo no, dobrý to dojem. To jako. je přesný, jo, to je na ty 90. koukám teďko, to mě baví. jako. No, to je... Vidíš, to se musím ještě podívat. To snad to uslyším chválu. Jo, to jako mám, je, to, vlastně. je to hezky udělaný, samozřejmě člověk se vrátí po těch pár let, jako a jako, jak ví, že, že, to, že se to dělo opravdu takhle, tak, tak to mě taky na tom baví, že vím, že to tak by mm. jako bylo, a, mm. takže to, to, jsem, to, to mám rád teďko, no. Dobré. a poslední věc, co tady máme, lifehack, něco, co ti zpříjemňuje, zkvalitňuje život. Zpříjemňuje nebo zkvalitňuje? <laughs> je <laughs> je <na jedno>. zkvalitňuje. <laughs> Hele, já teďko si, čím jsem starší, tak mám fakt jako miluju to. vodec někam na chalupu. Já jsem si před dvoma rokama v Austrálii takový ten klobouk, jak měl krokodýl Dandy. Takže vodec na tu chalupu, udělat oheň a, a sedět tuto vohně ohně a buď to zpívat nebo si pustit jako nějaký, nějaký takovýhle jako country písničky nebo něco, co k tomu patří. A to mám jako rád s těma klukama, jak je to teď učím. Jako, že prostě spacáky a stany a tohle, tak tohle mě jako baví a to jsou úplně nadšený. Jako, no. To si myslím, že je výborný like na závěr. Jo. OK. Pepo, díky, že jsi dorazil. Děkujeme. Děkuju za pozvání. Po povídání a vám vážení přátelé, děkujeme za pozornost, za shlédnutí a někdy zase příště s někým jiným se to uvidíme. Mějte se. Ahoj. Ahoj. Ahoj.